Tak k tomu derby. Čekal jsem velmi těžký zápas už kvůli terénu a samozřejmě Bidžov Chlumec vždy velmi prestižní utkání. Navíc jsem byl docela i nemile překvapený tím, jaká sestava proti nám vyběhla. Nečekal jsem ji takovou, byla výrazně silnější než na Slavii. Nicméně běžecky, soubojově jsme to utkání zvládli skvěle. Myslím si, že tyhle dva faktory byly na tomhle hřišti křivým nejdůležitější a moc se mi líbilo, jak jsme dominovali a v závěru už to bylo prostě takřka exibice, kdybych to přehnal, ale 3-2 je nádherný výsledek a myslím si, že jsme si strašně pomohli i do dalších bojů. Tak jo, díky. Čau.